Dámy a pánové, vítejte na druhém ročníku Young Caritas Forum. Tvoříme budoucnost společně s mladými lidmi. Proč plánovat budoucnost s mladými? Protože jednou těm mladým tu planetu předáme a myslím si, že v pořádku, pokud s nimi na tom předávání postupně spolupracujeme. Mladí lidi nám můžou obohatit ten život. Dokážou věci jít s nima dopředu. Že my starší jsme zasekli v nějakém bodu a ty mladí dokážou vymyslet různé věci. Je důležité, aby jsme zapojovali všechny skupiny lidí do tvorby našeho společného života. Nejenom ty chytré, důležité, ty, kteří už se zajímají, ale prakticky všechny skupiny. Mám ráda mladé aktivní lidi a líbí se mi ta myšlenka je v tom podporovat. A musím říct, že z toho dnešního setkání, do kterého jsem šla nejistě, nevěděla jsem, co o tom můžu čekat, tak jsem nadšená, protože jsem tady viděla úžasné mladé lidi s úžasnými nápady a že jim vlastně ta akce Young Advocates dala tu možnost přemýšlet o tom světě jinak a o tom, jak ho můžou změnit k lepšímu. So in my first year as ambassador here in the Czech Republic, I realized that I was talking about young people a lot, but I wasn't really talking to young people. I didn't have many opportunities to interact directly with them. So I created the idea of a small project to find some advisors who would work with me, young people with ideas about the issues faced by young Czechs, and who would be ready to help me understand and take action. Mladí jsou budoucnost a bylo by fajn, kdyby si tu budoucnost vytvořili tak, jak oni chtějí, tak, aby jim to bylo příjemné, aby se mohli realizovat, tvořit projekty a dělat to, co je baví. Proto je důležité to nechat na nich, aby to udělali tak, aby jim to vyhovovalo. A proto tady společně s kolegy a s kolegyněmi z Charity a z Young Caritas hledáme příležitosti, řešení a nápady, jak zapojovat mladé lidi aktivně, participativně, nejenom dělat pro ně aktivity, ale zejména realizovat jejich vlastní nápady a podporovat je v tom. Tak pro mě je důležité tvořit si svoji budoucnost a nenechávat to na někom jiném, protože když by měl tvořit někdo jiný moji budoucnost, tak by to nebyl můj život. Zjistili jsme, že ke smysluplnému zapojení mladých lidí vede spousta různých cest. Ideální je, když si mladí lidi sami najdou vlastní projekt nebo dostanou nápad, který chtějí dále rozvíjet. My se pak můžeme stát jejich průvodci na cestě k jejich aktivnímu občanství a k tomu, aby se stali hybateli změn ve svém okolí.